Čau, bylo, já jsem Derox, oblance Best Friendek. Je to tak, dneska jsem si pro vás připravil Best Friendek. Je tady se mnou Dominik. Čau. Myslím nejlep, vole. 26 otázek. 26 otázek. Prostě do Best Friendegu. Takže se jdeme rovnou na první otázku. Jak a kdy jste se seznámili? No tak bylo to 1. září 2004 ve školce. A bylo to první den ve školce a bylo to takhle. Já jsem si tam prostě s chimbikou chilloval jako slačinou chleba s paštikou, myslím, že jo. A tady ten... nějaká pomazánka. No. A prostě tady ten Borec tam přišel se ségrou, že jeho ségra už je level a prostě, no přišel tam spolu, ona ho tam přivedla poprvé do školky. A prostě on si šel k nám sednout, nějak jsme se dali do řeči a od té doby prostě, jo. To si známe. Druhá otázka. Jak dlouho se znáte? No tak, logicky, když je rok 2014 a známe se od roku 2004, tak je to 10 let. No bude to. Jo. Ok, no bude to, v září to bude 10 let vlastně. To utíká jak namaštěná podlažka. Otázka číslo 3. Jaká je vaše oblíbená vzpomínka? No tak na tuhle otázku jsme se hodně těšili. Kdo začne? Byli jsme v Kauflandu. Jo, tak oká. Že byli jsme v Kauflandu, to není reklama, a prostě, víte co, takový to volání přírody, jak se to říká, víte co. No a prostě mě to chytlo v Kaufu, ne? Takže jakože v pohodě, mají tam hajzle, jak si zajdu na hajzl. Lenže jako nám přijdu, a je tam bezdělák. no, tak já nepředbíhej. V první řadě na dveřích byla nějaká cedule, jakože mimo provoz, nebo ne mimo provoz, že se nám uklízí nebo co. Ale jako v chillu, jako mohli tam lidi chodit, jako chodili tam nějaký týpci, že jo. No, jenže prostě, já že si tam půjdu na kabinku, tam byla jenom jedna samozřejmě. No a prostě kabinka obsazená a seděl tam nějaký ožralej bezďák. A čuměl jak ty vole. Možná jsme si mohli vybrat místo, kde nejsou auta. Tady přímo pod ty vole, pod hlavní, ta dálnice tady. No dobrý. No prostě, seděl tam bezďák na tom hajzlu. A no takže musel jsem někam jinam. A bylo mi trapný jít na dámský záchody. Takže jsem si to počiloval na invalidní záchody, takže jako chillu prostě už telefonu s přírodou, jak se říká. A ještě oni jsou takový madla. A najednou nějaká babka si to naučila, tam byl jenom jeden hajzl, byla taková jenom jedna kabinka v podstatě. A ona tam přijde a prej, co tady děláš? No a já jsem byl ještě jako docela menší, že já jenom takový, no, on tam byl nějaký bezďák na tom páncím záchodě, já jsem strašně potřeboval. Tady ten debil se tam před dveřma tlemil akorát. Takže to je taková... Jako se zanes, jaká babka, já sám držím ty madla, ty vole, že se držím až za papír. Čtvrtá otázka. Jaká je jeho vysněná práce? Takže to já budu skávně mal do mě. Takže na práce je Tater a doufám, že až budeme velcí, takže mi na prdel vytetuje delfínka nebo motýlka. A jako Tebe je to úplně jasné. trošku na hlas. Ty chceš makat v hospodě? Ne v hospodě, ne. Na těch hajzlech to tam chceš uklízet? Ty dělá jídla. Kuchař. Teď se dělá týdle, ty vole. To se říká kuchař, víš, chlapče. Kuchař si být mimochodem už asi od 3 let. Počká, to dělá. Záleží, tak jako jestli pracuješ v hospodě nebo v hotelu. Tak to moc ne. Nebo jako nějaký určitý pěkný lidičkový restaurace. Takže pátá otázka. Jaký je váš oblíbený obchod? Takže... Asi Gate. Jo, Gate. Odkud mimochodem je tohle. A ještě doma mám další hadry z Gateu. Takže Gate je nejlepší. Jo, Gate forever. A mají tam slevy. Jo, no. Luxusní slevy. Hlavně na konci prázdnin, to je úplně chill. Já jsem si tam nakoupil tolik hadrů, že ty vole, že bych mohl zásobovat celou Afriku. Takže šestá otázka. Ty vole, Jaký je váš
oblíbený pořad, televizní pořad. Můj oblíbený televizní pořad je Walking Dead. U mě asi Snídaně s novou. Snídaně s novou. Otázka číslo 7. Co vám vadí na tom druhém? Začni, teď zase ty. Tak na něm vadí, že se bezdůvodně naštve a bezdůvodně mě napadne, ty vole. A lítají už jenom ty popelnice. Takový fičák vždycky. Tak se bude takový fičák, vole, že jste to ještě nežrali. A on najednou, já něco kecám a on mi najednou dá tebe facku, jako. Mě na něm nejvíc štve, že mě nenechá, když u nich spím, tak mě nenechá ani si nabít pořádně mobil. Nejde. Dneska jsem tě nechal. Takže otázka číslo 8. Kam bys jsme jeli jako někam do zahraničí? Ne, tak my plánujeme, že příští rok, až tam bude 15, tak Někam do kempu. no někam na nějaký prostě kemp, jakože beach na vodu, podstán. Děvky, jo. Jak si na Jamajku. Máš na to peníze, ty vole? já někomu vezu do kufru a dostanu se tam na černo. Do té čepice jim vlez, vole. Otázka číslo 9. Oblíbený vtip. No, takže to vám trošku zahrajeme. Já budu Hitler, on bude Žid. Ježíde, kolik ti je? Bude mi 10. Nebude. To je úplně nejluxusnější vtip tohle. Jak viděli jsme to na Facebooku. Otázka číslo 10. Komu trvá díl se připravit do školy? Tady tomu Čilovi. Já za 10 minut jsem oblečenej, umytej, mám vyčistěnou držku, mám zbalený učení, jsem oblečenej a už si to Čilu k němu předbará. A tenhle, já tam přijdu, dokonce jsem chodil s Gimbikou, ale ten na Gimpla, že už tam budu chodit sám. Tam přijdu, zazvoní on. 7:20. On, no, asi v 7:20 zazvoním. On, jo, už jdu. A v 7:40 konečně vyleze z chodu, ty vole. Otázka číslo 11. Oblíbené roční období? Léto. Léto. Děvky v plavkách. A mini sukní. Otázka číslo 12. Blackberry nebo iPhone? Blackberry. iPhone jsou sračky. Já si jaký myslím. iPhone je taková sračka. To je úplně náhradní, takový svatý, jako mám. Sony Xperia L, bitches. To už bych si radši koupil takovýho toho oranžovo-černýho aligátora. Jak tam máš takový to velký tlačítko na tu sanitku, a jak to je snajdivý. To má moje babička. Otázka číslo 13. Značka make-upu. Sisos. Čau Kiril. Otázka číslo 14. Kdyby jsme byli na pustém ostrově, kdyby jsme jeli na pustý ostrov, co bychom si s sebou vzali? Tak já bych si vzal asi notebook. Já bych si vzal Wi-Fi a notebook. A nabíječku. A zásuvku ještě. Já bych si vzal mobil a notebook a dělal bych pro vás videa. Mně stačí Anča Dlaňovka. Otázka číslo 15. Nejoblíbenější hra? No tak... To je těžký a žádný. Jako na počítač Assassin's Creed. Desková hra. Monopoly. Resident Evil, Apokalypsa. Monopoly. Až potom. A taková ta hra jako venku, tak asi na schovku. Tak já nevím, na počítač. Nahlas! Na počítač asi GTAčko. Stolní Monopoly a venku asi taky schovka. Nebo baba. Baba. Jedeme babi. Otázka číslo 16. Kdyby hořel váš dům, co nebo koho byste zachránili? Tak já asi svýho kompa ne, to je moc těžký, ty vole. Já mám notebook. To je tak těžký, to má asi těžký lokál. No co ty vole? Kámo, kdyby hořel dům, tak to vezmu, ani o tom nevím. Já bych si vzal asi něco nejcennějšího, co by mělo největší hodnotu. Já bych si vzal mobil, notebook, doklady
No doklady, nějaký ty money, bro. Nějaký penízky, tyhle, nějakou ganu. Kdybych měl mít. Na co ganu, ty vole, jenom hoří dům, není zombie apokalypsa, vole. Já bych si vzal ten mobil, notebook, hatry, logicky. Asi bych zachránil aspoň tu matku, když ségru bych nahrál, že jsem to nestihl. Otázka číslo 17. Kalhoty nebo šaty? Na sobě kalhoty, na holce mini šaty. Jo. Jaký? Ale to jsou otázky na styly, ne? Já spíš kalhoty. Já mám jenom kalhoty, ale nemám šaty. I když zase jako legíny jsou kalhoty a to je jako docela jakože hodně dobrý na holce. Jo no, to je lepší než nějaká sukně, tyjo. Otázka číslo 18. Věříte na konec světa? Ano, Ano, bitches. jednou to musí, tak Jako jednou určitě skončí svět. Nic není nekonečný. Jo. Ani vesmír není nekonečný. Otázka číslo 19. Oblíbené zvíře. Orel. Protože je to asasinský zvíře. A já jsem na asasíny úplně nadržen. mně to je asi panda. Kung Fu panda. Ne, tak mi ty čínský pandy. No jo, Kung Fu panda byla čínská panda. Otázka číslo 20. Oblíbený film. Tyhle, já nevím. Asi Halloween, jednička, dvojka. To je takový. Já miluju ne, hovno. Resident Evil. Luxusní záležitost. Otázka číslo 21. Popište toho druhého jedním slovem. Začnu. Já nevím. Takže popsat jedním slovem. Ty vole, jedním slovem jako to si jo? Vietnamec. To mi nápadlo z toho, jak ty všichni nadávají do Číňana. Já jsem Indián, vole, já mám předky Indiány. Ale Indiáni byli původně úplně, jako jsou z Ameriky, ale úplně... Indiáni nějakou byl z Gatů. Jo, je to kožený, vole, že Indus, vole. Indiáni byli úplně, ale úplně původně asi jaký a nějak se dostali do té Ameriky. Proto mají takový šiknější boky. Proto mají šiknější boky, oči a no takže tak, já mám předky Indiáni totiž. A to si nedělám. To bude v několika faktech. Ty seš trošku lakomej, takže lakomej. Ale já jenom občas. A jenom občas třeba i s chipsama seš takový občasně. Ty vedy, já ti vždycky dám, vole. Ale dáváš to na příděl. Říkáš tak a teď si dáme Ne, pauzu. vole. My si koupíme každý 5 chipsů, ty už je máš dojezený a ještě kousek mám, vole, a nabídnu ti, vole, vezmi si ještě kousek ode mě. A to si udělal kdy? Otázka číslo 22. Komedie nebo horor? Tak to je Horor. Jo. Prostě horory sledujeme už asi od 3. třídy. Jsme viděli asi všechny. Jo no. Všechny ty Ten kvalitní, nejlepší, takový. když jsem půjčil nějaký film do knihovny, Do videopůjčovny. do videopůjčovny a jenom ten týpek tam, že my už ho známe, my jsme takový docela jako Takový kámoši. čajové. A prostě my tam jenom stojíme u toho a on nám doporučuje, jako on říká, co nás vidět těch filmů a my jenom jsme viděli. Otázka číslo 23. Oblíbená píseň. Turn down for what? Turn down for what? Otázka číslo 24. Co je divného na tom druhém, co jí? Takže prostě divná věc, co on žere a co žeru já. No tak na něm je divný, že žere třeba... Ty jíš ty zelený olivy, ne? No. No, takže olivy. Ty jsou taky na tisku. Takže na mě je divný to, že jen zelený olivy. Jo. Na něm je 100% totálně divný, že žere vařenou cibuli.
to já jí mám bídle, dám si to do držky a začnu se dávit, ale totálně úplně tyhle, jak kdyby to ze mě mělo každou chvíli vyletět. Otázka číslo 25. Jaký máte stejný kus oblečení? To je jedno tričko z Gateu. z gejtíku, je tam Je na to napsal fuck ulti, fakt school nebo fuck school nebo něco takového, prostě fuck hvězdička UCK a pokud najdu na internetu obrázek, tak to tričko vypadá. ono má žlutý, já ho mám fialový. No, ale jak je to stejný, takže tak to vypadá, když tak. To je snad jediná věc, jakou máme stejný. No, asi jo. Možná tady bude obrázek, možná ne, to se ještě neví, to je jedno. Poslední 26. otázka. Jaké je vaše oblíbené jídlo? Tak moje oblíbené jídlo to je nějaký maso s houbama nebo tak něco. Co? Maso s houbama. Maso, No. Houbová omáčka třeba, No, nebo Já se žampionem. No. Jako taky to jim, ale není to nebude. Já úplně miluju pálivý jídla, prostě věci, ve kterých jsou chili. A prostě Ty vole, vystup! pálivý jídla, prostě úplně miluju pálivý jídla. Takže tohle je všechno z Best Friend tagu. Doufám, že se vám ten tag líbil, že Můžete zanechat like. No to počkej, nepředbíhej. Že jste spokojený s tím, kterýho kripla jsem si sem vzal. Že chlapče. Jo. Takže ještě dva. On teďko mi bude to totiž 2 měsíce uklízet a tak, už mě musel přemlouvat, abych ho sem vzal. To je ti uklízí na matka, ne vole. Hej. To je všechno co Best Friend tagu. Doufám, že se vám to líbilo. Pokud ano, zanechte like. Pokud se vám to hodně líbilo, zanechte odběr. A nebo kebab. Nebo pomerančový kebab. A Nebo- pokud se vám to nelíbilo, tak si třeba pojďte čokodírku. A u dalšího videa Čau, čau. čaues! Hůz, vole, bez voka. Hůz ho našel. Ne, počkej, Žižka neměl oko. Počkej, jak by byl Janus. Ne, to bylo něco jako Žižka. Fakt, jo. Já to mám, že mám Nebo ne Žižka, ne, nebo ne, to byl nějaký, to byl nějaký kazatel, nebo... Když máme, až se na to nedívá. Jo, Jan Tlustej, jak to, jo no. Ten by nás zabil, ty vole. V září víc to přijde na ten děják a... Že pánové, vy nevíte, co je to hus, jo? Co je to hus, ty vole? Kámo, ale ten hus, to je ten někdo upálil v té kosmici, ne? Jo a jo, ne, Žižka. Ty vole, Žižka neměl... Jo a jo, husa upálili. Já jsem myslel, že Žižku upálil a hus byl ten bojovník, ty vole. Jak měl ty husy? Jak měl